fouká proti nám. Východ, jihovýchod. Ale prostě se tu přehoupneš přes tohleto protivětru. Na druhé straně fouká, jo? Tady je klid a stejně to tu nese. A žádný rotor, to jsou hory, takže tady funguje termické proudění. Tak. Super. A teď to přijde. Opa. Vlastně to točit ani nemusím. To tady jenom těma žebrama proletíme tamhle ke křížku. To zabere po 100 metrech tady. No, už se drží lajna. Super, a tady, opa! To nemá cenu. Tu letět. Výšku nepotřebuju. Krásně to drží. No a když to zdechne, tak se to nabere, nadechne a zás to letí. Ještě paráda. Jenom se toho nebát. Mám kam utíkat. Kopec je strmý, takže zatočím a jdu pryč, ale pokud to nese, pozor, za chvilku to přijde, vypne.